Já jsem velmi šťastný, ty jsi velmi šťastná. My jsme všichni šťastní, i oni šťastní též. Tady je úplně každý šťastný. Na to si zvyknu. A ta písnička je tak chytlavá. Já jsem velmi šťastný, ty jsi velmi šťastná. My jsme všichni šťastní, i oni šťastní též. Leďák skáče radostí. Hopla, ups, vítejte, méďové, zdravíčko, štěstíčko, jsem Lord Billy Willy, zakladatel tohoto velkolepého města. Stále prahneme po nových šťastných kamarádech, kteří se k nám přidají. Tady? Můžeme najít náš domov? No jistě, šaškujte do dna, na čele žádný mračna. Vládne štěstí a má koruna, jak roztančený štěstíkov to zná. A teď předveďte radostný ryk. Uhu! Hou. Co pak je? Jsi v pořádku? Nemáš málo cukru v krvi? Chce to 30 jednotek NDčka? Na roskový dort? Je mu fajn. Viď, bráška. Leďák v poho. No, nezdáš se mi moc šťastný, ani zamák. Spíš mi zníš úplně na dně, jako někdo z lesa smutků. Probíhá Švandy zpráva. Les smutků. Leďák je šťastný. Ovnitř. Jenže tady u nás ve starém dobrém štěstíkově si libujeme ve štěstí navenek. Žádné zábavokazy? My tady netrpíme. Pak žádný strachy. Tak rozverní tři médi, abys pohledal. Zapadneme skvěle. Na chvilku nás omluv, ano? Hele, tohle město je vážně cool. Zapadnem sem snadno, jenom se stačí hodně smát. Víte, tady se vlastně cítím opravdu šťastný. Leďák šťastný, šťastný. Jupi! Bezva, Lorde Billy Willy, my tu chceme zůstat. Bravo, méďové! Tak se přidejte, ať poznáte, proč tady vládne štěstí. Páni! Paráda! Bomba! Víš! To je vážně bžunda! Fí! Jo! Ještě! Je to Švanda! Rychleji! Vláček, hů! Štěstím pohnutý, zpívat mě nutí, tak si denně zaspívám s vámi, co rád jen mám. Je slunce, těší zář, mě luna hladí tvář. Já miluju své těsto, kdo ho první ochutná. A mě těší jaro. I léto kouzlo má. Leďák rád chládek. Námrazu na okně, zamrzlé jezero, snoucí se ledovec. Díky, že ses tak hodně snažil. Klíďo, Léďo, pojďme dát řeč. Mám radost z toho, že se ti tady s bráškama líbí, že se tolik nasmějete. Pando, ty lítáš. Smůla, že všichni nemůžete zůstat. Cože? Ty totiž nějak kazíš náladu. Každý tu má totiž být hrdě hlučný, jenomže to ty zkrátka nejsi. Snad mi rozumíš. Kéž by šlo zařídit, ať tady zůstanete všichni, nebo aspoň dva z vás, ale běda, jsem v pasti. Jupi, žádná gravitace! Leďák, odejít. Bráškové zůstat a být šťastný. Tak tomu říkám senzační nápad. Nezdržuj se a mazej. Bráškům tvůj pozdrav vyřídím. Probíhá Švandy zpráva. Les smutků. Pando, kam zmizel bráška? Radši se po něm kouknem. Konga! Ča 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 ča, hej! Ča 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 ča, hej!